Dobrý den, milí diváci, milí přátelé. Vítám vás u dalšího povídání o hvězdných hradách. A tentokrát je to období 17. února až 1. března. V pondělí 17. února a v úterý 18. února bude Luna procházet ohnivým znamením Střelce ve své ubývající fázi. Vždycky to znamená, že jsme takový aktivnější v pohybu, rádi si zasportujeme, zacvičíme, starší ročníky se někde projdou a tak dále. Měli bychom být opatrní na oblast boku, kyčlí, hyždí a holení. A takže v těchto vlastně místech bychom neměli, když je Luna ve Střelci, bychom neměli jít na nějaké chirurgické operativní zákroky. V pondělí toho 17. února je symbolem tohoto dne medvěd. To je silná yangová energie, máme dostatek síly na fyzickou práci, taky na sport. Spolu s tím znamením Střelce vlastně se hodí si naplánovat nějaké věci, kdy potřebujeme opravdu tu fyzickou sílu. A vlastně v úterý a je takovým pěkným symbolem želva. A to je vždycky magický den, kdy můžeme nahlížet do svého podvědomí, můžeme čistit naše podvědomí. Buď to umíme sami, anebo tedy zajdeme za nějakými poradci, kteří nám pomohou. A v těchto dnech se doporučují vlastně barvy, jako je třeba modrozelená, žlutá, z kamenů můžeme vybrat třeba tyrkys nebo ten oranžový karneol, z těch vůní mátu nebo tonku. A živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná kvalita. Je před námi středa, a to je 19. února a čtvrtek 20. února. A Luna je v těchto dnech v zemním, klidném, stabilním znamení kozorha ve své ubývající fázi. Co to znamená? Dáváme věci do pořádku, do řádu, hlavně oblast financí a všechno, co se týká toho materiálního světa kolem nás. Některé z nás, třeba starší ročníky nebo ty, kteří mají problémy s pohybovým aparátem, tak můžou bolet nohy, páteř, kolena a tak dále, takže jsme opatrnější. Moc tyto oblasti nezatěžujeme, spíše si dopřejeme nějakou koupel, dopřejeme si třeba masáž a tak dále. Ve středu je takovým symbolem žába. To je vždycky den plný nepříjemností, různých situací nebo setkání s lidmi, kteří jsou protivní, kteří nás manipulují. A ve čtvrtek je symbolem žezlo. To je zase den plný síly, toho yangu. Dokážeme vlastně určité věci zvládat a máme dostatek taky energie a zkusíme se ladit na svoje podvědomí. Co nám říká naše podvědomí? Ve čtvrtek 20. února vstupuje slunce do znamení ryb, takže potom celý měsíc je slunce ve znamení ryb, které jsou poslední 12. znamením zvěrokruhu. O rybách se říká, že vlastně obsahují všechna předešlá znamení. Ryby vlastně jsou často složití lidé, už to znázornění tohoto znamení jsou vlastně dvě rybky, které plavou proti sobě. Takže tam je taky ta dualita naznačená. A vlastně je to taky ponor do toho podvědomí, ta citlivost, ta intuice a tak dále. Takže v těchto dnech vlastně bychom měli, se doporučují barvy, jako je třeba hnědá, kterou zjemníme takovou růžovou, ale světle růžovou, jaspisem, anebo růžovým opálem z kamenů. Z těch vůní můžeme doporučit aut anebo růži a živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je před námi pátek, to je 21. a sobota 22. a neděle 23. února. Po všechny tyto dny Luna prochází znamením vodnáře.
ve své ubývající fázi v pátek a v sobotu a v neděli máme novoluní na přelomu vodnáře a ryb. Ta vodnářská energie je vzdušná, veselá, pohyblivá, chce změny, chce společnost, chce něco zažívat a tak dále. V ten pátek je vlastně krásným symbolem lotos. A to je pohoda, vlastně takový meditativní odpočinek, taková radost ze života, takové smíření se vším, co je kolem nás. V sobotu je naopak takovým negativním symbolem hydra. Takže máme být zase pozorní na všechno, co děláme, s kým vlastně strávíme čas a tak dále. A v neděli je novoluní v 16.31, čili odpoledne v půl páté ve znamení ryb. Uděláme si tedy nějaký rituálek a doporučuje se karmínová barva, samozřejmě živlem je voda a věnujeme čas různým vizualizacím do budoucnosti a vlastně nějakým záměrům, které podporují druhé lidi, pracujeme na své toleranci a tak dále. Barvy, které se hodí pro tyto dny, to je modrá, bílá, akvamarín, chryzoprás. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A k tomu novoluní patří ještě symboly zlaté labutě a lampy. A to jsou velmi pozitivní symboly nových začátků, takového světla, které vstupuje do našeho života. Nové záměry, nové začátky a tak dále. Uklízíme sami v sobě i kolem sebe. Před námi je pondělí, nový pracovní týden a je to 24. února a úterý 25. února. Luna je ve znamení ryb a potom novoluní ve své přibývající fázi. A když je luna v rybách, tak můžeme být všichni takový citlivější, empatičtí, chceme prostě druhým pomáhat, naše srdce je takové otevřené a vlastně v těchto dnech se doporučují vlastně reflexní masáže, koupel nohou, věnovat se celému tělu, prostě svojí psychice samozřejmě. A v pondělí je překrásný symbol rok hojnosti. To je den, kdy plánujeme svou budoucnost, kdy vlastně otevíráme svoje srdce a myslíme na věci, které jsou pozitivní, na pozitivní změny v našem životě. Přitahujeme je jako magnet, ty pozitivní věci. To, co chceme vlastně zažívat, to, co chceme ve svém životě, prostě z čeho se chceme radovat, tak rok hojnosti, když máme ten záměr, tak nám otevírá ty pole a daří se nám. V úterý je naopak takovým negativním symbolem levha. A to jsou zase spory, hádky, různé prostě problémy, jak v práci, tak doma. Takže raději nic důležitého neřešíme a snažíme se být v klidu. A barvy, které se hodí pro tyto dny, jsou taková ta blankitně modrá, krásná, zelená, třeba fialová, a krásným kamenem je ametyst nebo florid a vůní. Pro tyto dny může být šeřík nebo borovice a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je před námi středa, čtvrtek a pátek 26., 27. a 28. února. Luna prochází prvním znamením a to je znamení berana, ohnivý beran. Je ve své přibývající fázi. Energie berana nám zase přidává vlastně sílu, soutěživost, bojovnost, chceme vyniknout, jsme akční. Ten ohnivý element toho prvního znamení, které pod vlastně vládou Marse, dává zvláště beranům sílu. Opatrní jsme na oblast hlavy, všech smyslových orgánů a na různé úrazy. Jsme opatrní například při jízdě v autě, neriskujeme.
Ve středu 26. února je krásným symbolem strom, strom poznání. Čili máme otevřenou mysl, podvědomí, lehce přijímáme informace a můžeme jít do přírody, užít si vlastně takového toho předjaří. Počasí je pěkné, je v podstatě často je teplo v těchto dnech. A ve čtvrtek vlastně krásným opět symbolem jednorožec. Takže dáváme do pořádku svoje tělo, podvědomí, čistíme všecko a nalaďujeme se na ty naše vlastně rádce z neviditelné říše, ty duchovní pomocníky. A v pátek je vlastně symbol jeřába, anebo také ibise, takže koncentrujeme se na věci, které chceme zdolat, na rozvoj vlastně nějakých, na studium, na rozvoj našich dovedností. A vlastně v těchto dnech, kdy je ohnivá energie berana, tak se doporučují samozřejmě oranžové odstíny, které můžeme zjemnit tou bílou, můžeme vybrat granát, silný kámen, nebo křišťál, zvůní třeba geránium nebo levanduly. A živnou kvalitou těchto dnů je ovocně bílkovina. A je před námi víkend a závěr měsíce února, sobota 29. února a neděle 1. března. Takže luna je ve znamení býka ve své přibývající fázi a víme, že bík je znamení zemní pod vládou planety Venuše, takže ta energie je taková klidová, stabilní, ale ta Venuše bíkovi dodává vlastně tou po nějakým dobrodružství, po nějakých zážitcích. Býci jsou labužníci, mají rádi krásné věci, oblečení, vůně a tak dále. Takže v těchto dnech i si pečlivě můžeme udělat nějaké nákupy a výhodně koupit věci, které potřebujeme. V sobotu je takovým silným znamením, symbolem žezlo. A dáváme pozor zase na výměnu prostě názorů, a snažíme se být tolerantní, domlouvat se s druhými a nic příliš na ostro neřešit. V neděli je krásným symbolem Fénix, a to je ta obnova, regenerace, růst a také zpracování negativních vzorců. Vlastně z těch barev můžeme vybrat z toho celého spektra zelenou, takovou tu trávníkovou, jasnou, krásnou zelenou anebo okrovou jako doplňující barvu. Můžeme vybrat kámen chryzopras nebo jaspis, zvůní ilang-ilang, mošus a takovou tou živnou kvalitou v těchto dnech je sůl. Milí diváci, já vám přeji, ať v tomto období se máte dobře, ať jste spokojení, ať zvládáte to období toho předjaří. Jsme vlastně v novém čínském roce tady té kovové krysy, což mnohým dodá vlastně takovou energii taky, zvláště těm, kdo se narodili v tom prvku kovu a zvláště těm, kdo se narodili pod vlastně znamení krysy neboli myši. Takže přeju všem, ať se máte dobře a budu se s vámi těšit příště, na shledanou.